Čau, dnes lidi, tady je tatínek a Barunka. Ahoj! A my vás vítáme u dalšího pokračování z hry Brawl Stars. Lidi, naspořil jsem si zase nějaký pedínky, tak si uděláme na začátek nějakou otevíračku. Jinak vy, kdo jste tady nový, budeme rádi, když tam hodíte odběr a zkuste na Borouku nějakých 1000 lajků. A jak si můžete všimnout, já tady mám normální boxík, big boxík a mega boxík. Baru, nechceš mi zkusit něco otevřít? Tobě padají docela hodně, ty panáčkové. To si zaslouží like, protože Barunka je fakt slá. Nic lidi, jdeme na to. Držte mi prosím vás palečky, hlavně, ať tam není žádný zelený já nesmysl prostě. Já držet tak takhle. Já si taky držím, ale kdo to zmáčne teď? Asi já. Asi tak takhle. Jdeme na to, je tady první boxíček. No? Nechám ho jednou vyskočit, teď. Ho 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 ho. Ložička, potínku. Úplná prdlačka lidi. No nějak zdroje, je tady big boxík, držte mi palečky. Já tu hru nesnáším, já ji prostě tak nesnáším, proč ji neodinstalu, lidi normálně mi řekněte, proč já ji neodinstalu, prostě proč ji pořád hraju, prostě pořád ji snažím získávat nějaký boxy, když stejně z toho nic nepadne. Baru, prosím, zmáčni to. Ne, já se bojím. Ne, já tap, budu... Tap. To... Nic. Jestli to bude blbý zvolený, myslím, co? Ani nic.